Filip, v prvom rade poďme zhodnotiť ten dnešný zápas. Nebyl jednoduchý. Myslím si, že Hartberg ukázal svoji kvalitu v lige, že v podstatě chcou hrát s loptou, mají to dobře poskládané. Hřiště nebylo jednoduché, bylo to strašně úzké, tím pádem oni tam mohli kombinovat. My jsme chtěli hrát tu naši hru. Prvých 25-30 minut se nám to dařilo, potom tam už nakopovali lopty za nás, protože se přes ten střed nedostávali. Ale jak hovorím, jakože nebyl to jednoduchý zápas, ale myslím si, že zasloužená remíza. Ako si viděl ten vyrovnávající gol, který ti tak povedať zobrali z hlavy? Tak jak hovoríš, takmer zebral z hlavy, prostě kdyby o 10 cm byl trošku vyšší, tak ji mám já na hlavu, ale musím Prochyho, však Prochy má výbornou kopací techniku na tady tyto přímáky, takže výborně kopnutá lopta na zadnu tyč, iba i trošku doťuknout, tak jak se stalo obránca nebo jeden z našich hráčů, takže to mohlo skončit iba gólom. Ako si sa cítil po návrate do toho spartakovského dresu a opäť teda naspäť v Rakúsku? Tak si myslím, že po tom minulším týdnu proti Spartě jsem se cítil o hodně lépe. Je to v podstatě můj druhý zápas teďka znova za Spartak tuto sezónu a ty minuty, když budou přibudat, tak já se budu cítit ještě lepší a věřím tomu, že jdu správnou cestou. Jaké očekávání má od teba trenér? Možná na čem jste se dohodli, jaká bude tvoje rola v týme? Tak klasika, já si myslím, že jeden z těch lídrů v týmu a budu hrát asi tam, kde mě bude potřebovat. Takže v podstatě tak, jak hovoril, že na tom stoperském postě nebo levém beku. O týždeň je tu generálka, zápas leta Aston Villa. Čo od toho očekáváš? Tak je to asi jeden z zápasů, který si každý chce zahrát. Je to Aston Villa, který v podstatě poslední roky ukazuje tu svoji kvalitu a minulý rok v podstatě to potvrdilo, že se dostali do té ligy mistrů a myslím si, že to bude svátek pro každého fanoušíka, hráča a v podstatě pro celou Trnavu, takže věřím tomu, že to bude velmi dobrý zápas. V konferenční lize vás čeká jeden z dua, teda Sarajevo alebo tým Aktobe, takže koho by si více přijal? Aktuálně jsem se absolutně nekoncentroval na to, co nějak hrajou. Viděl jsem, že Sarajevo v poslední minutě v podstatě dal na 1-0, ale my si musíme teďka připravovat v podstatě, aby jsme hráli tu naši hru a uvidíme v podstatě příští týden, kdo postoupí dále a potom se budeme připravovat na ně, ale jak říkám, je to v podstatě vyrovnané, je to konferenční liga, hrají o tom dost dobré kluby a my v podstatě chceme co nejdále postoupit v této lize.